Další zemí, která hostí hry bez hranic, a to dokonce poprvé ve své historii, je Malta. A kdo jiný by nás tedy měl reprezentovat než Ostrované, tedy od nás z Ostrova nad Ohří. Jsme na univerzitním plaveckém stadionu v hlavním městě ostrova Malta ve Valetě a tady se budou odehrávat hry bez hranic. Maltská televize si jako hlavní téma vybrala historii svého ostrova. Od neolitu až po maltéské rytíře, což je vlastně nejslavnější kapitola a Malťané jsou na ní nesmírně hrdí. Tento muž je John de Manuela, moderátor celý her. No a tohle je nezbytný ohňostroj, na který si na Maltě velice potrpí a téměř každý večer je tam něco podobného k vidění. A tato chvilka světelné parády stačila Johnovi, aby shodil ten historický kostým, představil se nám v civilu a přivolal také soutěžní družstva. Tohle jsou Švýcaři z Mendrisia. Maltské publikum, jak slyšíte, je skvělé. Republika Čeka, Ostrov nad Ohří. A tady jsou naši z Ostrova nad Ohří. To, že dělalo Johnovi trošičku potíže, ale není sám. Wales, Gran Bretagna, Bangor. Velšané přijeli z města, které se jmenuje Bangor. To je zase pro nás výhodné, protože velšská města většinou mívají velice složitou výslovnost. Řekové jsou ze Soluně. Italové přijeli z města, které se jmenuje Sassari. Ovšem tohle jsou Maďaři z města Sážhalombata. John tady ta družstva trochu přehodil, teď se nám teprve objevují Italové. To jsou oni, v modré barvě. A v dobré náladě. Portugalci jsou z města Famalicão. Slovenci z města Kanál ob Soči. No a teď hromový potlesk, protože přichází domácí družstvo z města, které se jmenuje Birkirkara. Tady je máme v plné parádě. No a tohle je celý tým, mezinárodní tým rozhodčích. Denis Petio je tam docela nahoře na balkoně a vedle něj naše Markéta Gregorová a Řekové. A tady máme výsledky. Získali jsme 7 bodů, předstihli nás Švýcaři a Řekové, ovšem ti byli v prvním kole, takže v tom druhém jsme skutečně byli nejrychlejší. A celkově na prvním místě Maďarsko a Švýcarsko po 9 bodech. Na třetím místě jsou Řekové, ti mají 8 bodů. My na čtvrtém 7. Za námi jsou Slovinci, Italové, Velšané a na 8. místě Malta. A máme opět 7 bodů, to znamená, že jsme celkově v této druhé hře skončili na 3. místě, před námi Portugalci, Italové. A celkově radostný pohled. První místo Sážhalombata a na druhém místě Ostrov nad Ohří.
Za námi jsou Švýcaři z Mendrisia a Italové ze Sassari se ztrátou jednoho. A vidíte to, ta sázka nám celkem vyšla. Slovinci skončili na 3. místě a přinesli nám 7 bodů. Na 1. místě Maďarsko, Sáža Lombata 26, druhé Mendrisio 22, 3. Ostrov nad Ohří 21 a italské Sassari. Kanál Opsoči na 5. místě, na 6. místě Řekové, 7. Portugalci, 8. Velšané. Tady to máme černé na bílém. 1. místo Maďarsko a v celkovém pořadí naši klesli o 1 místečko, jsou teď 4. a mají 25 bodů, ale ztrátu jednoho jediného bodíku na 3. Slovince, druzí stále Švýcaři a s velikým náskokem vepředu maďarské družstvo. Ale pozor, už jsme ho v akci. A pro nás to dopadlo výborně. Na 2. místě 8 bodů, celkově tedy 16, protože jsme hráli žolíka. Na 1. místě jsou stále Maďaři 42 bodů, my jsme na 2. 41, 3. Mendrisio, 4. Slovinci z kanálu Opsoči, 5. Italové, 6. Portugalci, 7. Řekové, 8. je Birkirkara a na posledním místě jsou teď Velšané. A tady jsou výsledky. Na 1. místě nejúspěšnější Maďaři, druzí Portugalci, 3. Slovinci, dále Italové. My jsme získali 5 bodů, za námi skončili Švýcaři, Velšané a Italové. Malta vsadila slušně za 6 bodů. Celkově to vypadá takto. 1. místo Maďarsko, Sáža Lombata 51 bodů, na 2. místě Ostrov nad Ohří, to je příjemný pohled, 46, 3. jsou Slovinci 37. Tady máme výsledky. Naši získali 5 bodů v této soutěži. Nejrychlejší a nejlepší byli Maďaři, na 2. místě Řekové, na 3. Italové. Na celkovém pořadí se nic nemění. 1. stále Maďaři z města Sáža Lombata mají 60 bodů, Ostrov nad Ohří na 2. místě 51 a na 3. místě Mendrisio 48 bodů. A tady to máme. Získali jsme 7 bodů společně se Slovinci. A to nám pojistilo 2. místo v celkovém pořadí. Máme 58 bodů, vedou stále Maďaři, mají o 10 víc než my a 2 body za námi jsou Řekové ze Soluně. Švýcaři klesli na 4. místo, 5. jsou Slovinci. A tady to máme, pouhé 2 bodíčky nám přinesla tato hra, protože jsme skončili na posledním místě. Portugalci získali 18 a určitě poskočí i v celkovém pořadí. Tady to máme. 1. Maďarsko, na 2. místo poskočili Řekové a 3. jsou Portugalci. Naši společně se Švýcary na 4. místě. A jsme ve finále, čekají celý bazén. A je to tady. Tuto disciplínu jsme vyhráli, získali jsme 18 bodů. Na 2. místě skončili Slovinci, 3. Švýcaři, 4. Italové, 5. Portugalci, 6. Řekové. Maďaři byli daleko vzadu. A tady to vidíte, je to senzační, protože Ostrováci poskočili o 2 místa a jsou druzí. Celkově 2. místo, 78 bodů. Zvítězili Maďaři, ty měli 80. Na 3. místě Švýcaři z Mendrisia, 4. Portugalci, 5. Řekové, 6. Slovinci, 7. Italové a tak dále a tak dále. Tady jsou naši, kteří si jdou pro trofej. Samozřejmě mají radost. Prezident her Luciano Gigante předal Táně Koskubové sošku. A tady je maďarské družstvo z města Sáža Lombata, které zvítězilo. Porazilo naše o 2 body. 2. místo je krásné. A příště, za týden, se určitě dívejte, protože to budeme hostitelskou zemí my. Sejdeme se v Hradci Králové. Pro dnešek se s vámi loučím a přeju vám nádherný zbytek večera. جوني يعني شنايت هجرة واحدة بس بين نسبتشاو اللي في البدو وقت لمالتا يا سباحفنا برو نحسب المالتين كيرو سباحفنا الليلة تاع السبورت اللي تاو التيم مالتي جراسي حفنا مالتا وبروسي ومن هاتي نرنجاتياكم الكل للكل من حسم للكل من البارتيجيبا وكل من تسموا على دينا السنة من هاتي تصفني جراتي تلقتوا معنا صحة وليلة طيب